čau, pro dnešek druhé video, chtěl bych od vás vědět. No prostě toto video se bude jmenovat něco jako, že nabírám nové členy, takže kdo by se mnou chtěl nahrávat, vezmu jednoho z vás. No, vezmu jednoho z vás a teď vám řeknu pravidla. Pravidla jsou dát like na toto video a do komentářů, like na toto video, do komentářů napsat chci s tebou nahrávat a mít odběr. Jo? Toto jsou důležitá pravidla. Potom čím víc men, tím líp. Já si je vytisknu, vystříhám, hodím do nějakého kelímku a před váma vylusu jednoho člověka, jednou šťastlivce, co se mnou vám moc nahrávat. Teda nemyslím, že jsem moc populární, ale prostě kdo mě štěstí, tak tím líp. Takže to je všechno. Konec naší přijímačky, čau.